strnulý v blahém opojení. Najednou vstala. Stoupla si k televizoru. Rozkročila se a počúrala obrazovku, jako by jí chtěla smít. Čas se na chvíli zastavil. Svalil jsem se na zem, byl jsem jak smyslu zbavený. Připlazil jsem se mezi její nohy a lehl si na záda. A v tu chvíli mě celého zalil teplý, zlatý vodopád. Stékal mi po tvářích, plnil mi chřípy, štípal mě do očí a mozkem, jako by mi najednou projel prudký zášlech vysokého napětí. Co si mě oslepilo až do hlouby očních důlků. Tehdy jsem zažil svůj životní orgasmus. To snad ne, pane bože. Jakoby mě protěla doběla rozhavená čepel. Byl to můj Nil, moje Ganga, můj Jordán, můj pramen mládí, můj druhý křest. Podívejte, já myslím, že jsem dost tolerantní člověk, ale všechno má své meze. Nežvaňte, Nigele. Já mluvím o výsostném vytržení. Chci rozšířit obzor vaší pohlavnosti. Jak víte, že to mám zapotřebí? S Fionou se přitom tak nanejvýš uděláte. V čistotné a hygienické kopulaci. Nás dva z toho vynechte. My taky máme aspoň nějaký stud? Co pak se to dělá vykládat cizímu člověku podrobnosti svého pohlavního života a všechny ty oplzlosti? Oplzlosti? Cítil jste vůbec někdy podmaňující vášeň? Zbožňoval jste někdy ženu? Taková láska nemůže být oplzlá. Všechno mezi vámi je posvátné. Co pak to nechápete? Sedněte si. Dejte si ještě šálek čaje, to vám uklidní nervy. Takže, tehdy jsme překročili náš Rubikon. A otevřela se nám spousta úplně nových možností. Vždycky jsem podvědomě tušil, že by mohlo být na výsost slastné nechat se pokořovat krásnou ženou. Ale až teď jsem mohl zakusit, co to obnáší.
Nakonec jsme se zavírali na celé týdny. Nikam jsme nechodili, s nikým se nevídali. To by bylo příliš na každou dvojici. Oskare. Hned to bude. Vážně jsi všechny ty ženy měl? Jaké ženy? Ty ženy, o kterých píšeš. Záleží na tom? Proboha, vždyť je to jenom knížka. Já vím, jen mě to zajímá. Líbí se ti to? O tom jde. Je to hodně sexy. A zapomeň aspoň chvilku na pohlaví. Líbí se ti, jak je to napsané? Nepoznám to. Neumím tak dobře anglicky. Neumíš anglicky. Proč teda tu knížku čteš? Protože tě miluju. Protože s tebou dělám ráda všechno. Škoda, že nejsi nakladatel. Moje knížky by už byly bestsellery. A kdy ta knížka vyjde? To kdybych věděl. Dělám, co můžu. Začínali jsme být jako zlaté rybky v akváriu. Potřebujeme změnit vzduch, říkal jsem jí. Zavoláme kamarádům a někam vyrazíme. Kde je? A představ si, pak jsme slavili až do rána. Vážně, ale to jsem nevěděl. No jasně, já to viděl na vlastní oči, nekecám. Ne, co blázníš, je to pravda. Pravda je to. Chci ti to povídat. Depend on you. I gave you all the love I had in me. And now I find you lied, and I can't believe it's true. Wrapped in our arms, I see you across the street. I see you across the street. And I can't help but wonder if she knows what's going on. Oh, you talk of love, but you don't know how it feels. When you realize that you're not the only one. Nevěra pro mě vždycky byla ten nejdráždivější aspekt každého vztahu. Ten výstup mě měl vzrušit. Jak to, že mě nevzrušil? Proč jsem si připadal tolik zraněný? Tady se nekouří. Oskare, proč jsi to udělal? Proč nic neříkáš? Co mám říkat? Proč jsi mě tam nechal? Ty nevíš? Ty jsi to začal. Flirtoval jsi s mojí kamarádkou. Mačkal se s ní. Blbost, jen jsme se spolu smáli. A my jsme jen tancovali. Tancovali? Dívce se nevojili na podlaze. Nezlob se na mě. Udělala jsem to, protože jsem žárlila. Prosím, prosím, odpust mi to. Ty jsi můj tygr. Nechci nikoho, jenom tebe navždycky. Miluju tě, já tě miluju. Já tě miluju. Já jsem ji taky miloval. Ale náš kapitál se vyčerpával. Dospěli jsme k sexuálnímu bankrotu. Tady smrdí prase.